tě, Péro, zdraví tě, hejbo, a jsem tu s... Envem. Dneska jsme tu na světě 3, na českým, a rozhodli jsme se, že uděláme soutěž o tuhle postavu, je to level 140, je to mák. Není to moje obrazovka, je to Envovo obrazovka, takže to snímá on. Ano. A ukážím itemy. No, Boty. jsou boty s drahokamem, rukavice s drahokamem, pak Čepice roba od a čarodějnice s drahokamem. Roba od čarodějnice. no a zbraň, je to postava na inteligenci, takže na má velký hodně damage. inteligence. Taky s drahokamem, Nějaký prstýnek od Už čarodějnice. jenom A pak ještě ten. je to 60% album, myslím, že to je hodně na level 140. I pak je tady Tiger, 10 hub tam je. A teď dej arénu. Zautoč třeba na kubálek, ať vidíš, že je to dobrá postava 140 proti 160. Že se snídá něco dělat, že se snídá, ne? Takže vidíte, že... že se nic nestalo. Trošku fail, to je jedno. To nevadí, to se stává, no. Ale vyhráli jsme. Takových failů na YouTube je. No. Je to teda postava na inteligenci, můžeš tam dát cech. Ano. Čímž chtěl říct, že se nachází v cechu? Že ano. No, na 53. pozici, největší level je tam 306. No, to je pevnost je 35, zlatý poklad 76, instruktor 79. Bere se od levelu 140, což je zrovna level, co je tahle postava. Ano, což vás nemusí zajímat, protože už tam dávno jste. No, a teď tam dej podzemí. Nějaký z těch podzemí už jsou splněný. 9 podzemí je hotový, pak je tam portál a pak je tam 2 z 10, to je pevnost černých lebek. A věž, Tohle nejspíš. věž je první, to je perníček. Teď dej pevnost. Teda bude taky dost vylepšená. Pevnost je taky dobře vylepšená, no. Kamenolom i dřevo, to jsou Na tam. úrovni 2, nebo no, tak dřevo je na 3. Pevnost je na jaký 8? Ne, 5. Jo, 5. No, jsou tam lučišníci, Na normální 2, vlastně. kasárny na 1, důl drahokamu na 3, což se hodí. No, Pevný na drahokamu. 3 a tady nic není, proto je tam otazník. Dej postavu. Tohle si nevšímejte. Tak jestli byste chtěli tuhle postavu, je to soutěž. A aby se tahle soutěž konala, musí tady být. Na kanále musí být 5 odběratelů. Ano, Na tomhle videu 5 lajků. což A, moc není. a 5 komentářů s komentem hotovo. Mhm. Takže jestli chcete tuhle postavu vyhrát, tak to splňte a třeba to vyhrajete. Mhm. Tak, Takže v podstatě tahle postava je zadarmo. ano. Nikomu neuškodí, že zkusí. Hlavně když je takhle málo lidí, tak je velká šance na výhru. Jo, takže my se s váma loučíme. Ano, zdravíme a uvidíme se Čau. někdy jindy u jiného dílu. Naschle. Čau.